Čau, čau, milí diváci, tady je někdo a jdeme hrát Warcraft 3, vlastní hru. Reinhof Chaos podotýkám, mám to radši bez těch upgradeů, který přidává Frozen Throne, i když časem určitě taky zkusíme něco takového. Takže dáme to, budu nemrtvý, zbytek ať je náhodný, mrazivá šabole, šílené počítače a náhodně zvolený hrdina nebude. Tak, uvidíme, co dokážu. Tak jo. Mám jediné přání. Sloužit. Cože? Můj život za Nerzhul. Takže kopka... Bude mi potěšením. A stemnoty... A už nemáme můj zlato. Můj osud je stačacení, jsou připraveni. Přitom potřebujeme zlato. A hlavně zikuraty budeme potřebovat. Možná někteří z vás vědí, že na Facebooku existovala stránka, nebo možná stále existuje. Vstečte více zikuratů. Zatracení jsou připraveni. Takový trošku mým, který měl potenciál. Ano, pane. Nic se stalo, no, což je škoda. Můj osud je zmeštěn. Náš spojenec je taky nemrtvák. Tak to bude aspoň fajn spolupráce. Akorát teda ještě, že nebudeme moct kombinovat třeba nějaký aury našich hrdinů a tak dále. No, tak uvidíme, kdo budou naši nepřátelé. Takže. No. Jako hrdinu zvolím, myslím, rytíře smrti. Myslím, je považovaný za jedno z nejlepších hrdinů ve hře vůbec. Dokončeno. Tak pojďme tomu. No, ty zikuraty. Zpropadený. Mě to nám nepomůže. Vaše přání, pane. Řekne znova styč to více zikuratů. Čarování dokončeno. Teď už ale jsme v cajku. Vaše přání, pane. Ještě jeden zikurat pro všechny případy. Ano, tak. Co dělají naši spojenci zatím? Něco velice podobný, co my. Akorát mají nějaký boost na ty suroviny, ty šílený počítače. Já jen nechápu, jak je možný, kde jich tolik berou. Tak, bude potřeba postavit... Můj život za Nerzhul. Pohřebiště. Postavíme ho sem, protože tady tam ty stromy nám neposkytují žádnou přirozenou ochranu. Smlouva je zpečetěn. Čarování dokončeno. Tak. Vezmeme dva gůlej. Má pomsta bude vaší. Vezmeme rovnou čtyři a budeme sem. Ještě počkáme moment, stýčíme další zikurát. Ano, pane. Já jsem temnota. Do něj. Tak, nesmím nechat zemřít. Konečně. Tady v tyhle z těch úvodní pasáži hry je každá zlatka dobrá. Mě asi líbou. Za krále líčů. A ještě je potřeba možná jedna sítka. Dobrý, tak jste zdraví zase. Krásně, další důl, tady už je možná čas je lepší pomalu upgradeovat. Tak, pohře, ještě jeden gůl nám tady staví, co se dá dělat. Bude vaší. Tak, co pak tady máme, ona je noc, spojíme teď jsme budou spát. Za krále ličů. Čarování dokončeno. Ještě máme čas, no to před chvílí začalo poprvé. Podřídím se. Ten nám tady vůbec netěžil celou dobu. Tak bude čarování dokončeno. Zlepšíme zbroje těm našim ghoulům. Máme cvičit dalšího. Tak. Cože? Já jsem temnota. A zabijeme. Volal jste. Bohužel zabijou vůla teďka oni, nic nejedná nic dělat.
Bezbožná aura. Tak a nemáme manu. Dostat se do sedla a zemřít. Taky zaberou rytíře. Konečně. Jak přikazujete? Příliš překvapivě. Tak. Potřebovat na krv. Tady už můžete využít toho pohřebiště, co tu máme. Fajn. Takže bude potřeba víc dřeva samozřejmě. Zvětšíme i jejich útočnou sílu. Výzkum byl dokončen. To už jsme smeškali, ale nevadí. Tady se měl zpět jednoho ďábla, tady kanibalismus se taky může hodit. Pak si vycvičíme pána děsu. Tak až se vycvičí tady ten ďábel pekelný, tak pokračujeme. A bude potřeba obsadit nějaký důl přirozeně. Tak vy tady upgradeujete, to jsou na tom poněkud líp. Zdokonalení, jo. Výborně. Takže to znamená, že se postavit chrám proklatý. Tak bude vykonáno. Tak. Slyšíme tady hrdinu. Ty tam běž. Tak. Jsem vždycky strašně nervózní, když ten ghoul má ještě v ruce to dřevo. Tak. Já jsem temnota. Výzkum, stojme své síly. Nevím, jestli teďka vylepšovat jejich zbroj. Výzkum byl možná jo. Má trpělivost. No už taky máme bytost, že jo, to je ďábel. Jak přikazujete? Konečně. Ogři. Tak zautočte. Pocítí můj hněv. Sakrále liču. Tak to máme 3 síle. Pírskou auru použijeme hnedka. Vůbec nebudeme váhat. Jak ostatní kouzla toho pána děsu nejsou až tak extra. A už jdou naši spojenci nám krást naše zlato. Bohužel nemáme dost many, ale už ano. Tak. Teď bude na čase se pomalu postarat o ten novej dům. Možná další ďábel pekelný. Nekromancery už můžeme cvičit. Já jsem temnota. Výzkum byl dokončen. Zanerzhula. To je těžké. Ano, pane. Znáči, kde se mi přesune ta kamera. Ale vezmi ten lektár, vezmi ten lektár! Tak. Zahužil ho vzal ten pán děsů. To si měl lehké na mysli, tak jsem měl sám sebe. Konečně. Tak, výborně. Za krále ličů. Výborně. Mám jediné čas. A ty už víš, co máš dělat. Sloužit. Tak bude vykonáno. Podřídím se vaší vůli. Vaše přání, pane. Můj život Zanerzhul bude mi potěšením. Má pomsta bude vaší. Potřebujeme další zrcení. No, to je přesně to, že nemáme tady dost těžařů. Tak. Taky řádíte ho šit, jo. Potřebujeme další dřevo. To dřevo zpropadený. No tak se do něj kusíme. Stíny právě dorazily. A můžeme jít zpátky do bitvy. Oni už chtějí takhle odvážně nahoru. No tak se bych to teda zkusil, že? Bychom se měli soustředit tady na bytosti. Tak. Chápu. Má trpělivost je u konce. Tak uvidíme, jestli se nestředneme už taky náhodou s nepřáteli, protože pomalu začínají na čas draci.
spojme své síly. Umějí ty vaši ďáblové sít? Umějí ty mě, nebo to dělají moji už? Ne, moji to nedělají. Jak přikazujete? Čarování dokončeno. Spojme své síly. Dobrý, rád ty výzkum. Docela zadařilo, tak. Ale teď ještě to chce mít tu odvahu tady postavit ten důl, že jo? Za krále ličů. A hele, už se sem blížej. Spojme své síly. Ještě to tady rychle. A jsou to elfové. Spojme své síly. Pocítí můj hněv. Sakra. To nemáme šanci, takže se přesuneme zpátky do tábora. Rychle! Spojme své síly. Tak to je blbý, protože jsou docela tři síle. Jo, my tam jdeme hnedka pomoct, ale oni se postarají. Aha, to je tohle město. No tak to není fajn. Tak takhle rychle budeme následovat jejich rytíře smrti, radši další už stupeň, to se vždycky hodí. A rychle cvičně dál. Tady to je to, my jsme neměli tu si. Město našich bratří je napadeno. Je potřeba, tak a kde máme to potřebuje, ale potřeba další jednotky. To znamená, postavíme jatky. Budou nabírat mrtvoly, s těma jsme pak v pohodě. No tak. Za krále ličů. No, spojme své síly. Ještě se tady podpojuje. Takže dvojí elfové, no tak to je krásná, to je ovšem krásná bitva. Město našich bratří je napadeno. Konečně. Schováme se do města našich bratří. No byl zabit, spojenec přikazujete. Lepší než nic. Město našich bratří je napadeno. Tady dodělají ten důl, bohužel. To je potom otázka času, kdy dojde na náš. Stíny právě dorazili. Za krále. Se tady furt jako zkouší troufale bránit. Čarování dokončeno. To není úplně nejlepší nápad, si myslím. Gulové jsou levní, takže vysvědčíme si gula. Tady už se jenom dělá výzkum, to je nám prd platný. Styčte více zikuratů! A už to tady, no. Tak jo, tak styčíme více zikuratů, radši tady, protože ten důl nám taky určitě za chvíli vezmou. A pak už bude porážka jenom otázkou času, protože tady tohle z toho momentálně na vítězství nevypadá, ty elfové. Jak se jednou rozjedou, jak jednou začnou, tak je to hold. Spojme své síly. Tak to hold prostě dáno, no. Stokonalý. Jak přikazujete. A dokonce už máme ale černou citadelu, to je pozitivní. Spojme své síly. Nevím, jestli má cenu se hned snažit tu další hrdinu. Co je tady? Gnolové. Já nevím, jestli to zkusit. Na nějaký cenný předmět. Spojme své síly. Takže tak ne, zatím se stáhne. Za krále ličů. No tady, tady tohle to by mohla tam určitě kroužit ty elfové zatracený. Vaše přání, čarování dokončeno. Tak bude vykonáno. Ten oltář a možná bychom mohli cvičit Birmy a ty by nám potom mohli čarování dokončeno. Zvrátit průběh bitvy. Potřebujeme další dřevo. Dřevo, jo. Výzkum, potřebujeme další dřevo. Město našich bratří je napadeno. Konečně. Tak jo, tak jim jdeme pomoct. Jak přikazujete? To ještě dopadne dobře. Spojme své síly. Jak přikazujete? Za krále ličů. Tak, takhle večně v tom. Ten pan děs je nějaký slabý. Naše vojska jsou napadena. Město naší vrcí a seno. Čarování dokončeno. Dobrý, dobrý, dobrý.
tohle to vypadá jako, že jsme ten to podrazili. Výbor. Volal jste. Má trpělivost je u konce. Smrt je už nedělá. Bude vaší. Ale hrdina. Spojme své síly. Dostat se do sedla a srdcí. Slouží. Ty nekromanceři, to je skvělá jednotka. Budou stejně vši. Naše vojska jsou napadená. Či vycvičíme víc. Tady připravíme ještě jeden chrám. Tak už musíme... Tak už musíme ty hudmy začít cvičit. Není moc času jako tady se rozmýšlet. Vypadá to teďka postavíme. Můj osud je spečetěn. Ať. Tak a teď nám se tady určitě ty vojska rozutekly. Já jsem temnota. Ve všech světových stran na chvíli přestaňte vyvolávat. Má trpělivost jako konce. Naše vojska jsou napadena. Spojme své síly. Má pomsta bude vaší. Tak zabijete toho Griffa. A kde máme? Co to bude tentokrát? Pána děsu tady. Naše vojska jsou napadena! Tak a tady to je už ideální příležitost pro náš brusunový hostěl. Co se po stínu žádá? Stíž právě dorazili. Lepší než naše vojska jsou napadena! A je to vypadá, že potřeba se trošku se do toho posílíme auru. A sakra, co nám co mi to dělá? Trošku se schovej. A sakra, ne. Zastaneš naživu. Aspoň chvíli ještě. A vypadáte, že budu zase bavit. Vítězí. Sakra. Spojme své síly. Sakra. Já jsem temnota. Brzy budu zpát. Rozvolal jste. Má pomsta bude vaši. Byl zabit a ujeme se. Přejeme mamu. Co to bude zpát? Volal jste. Výborně, ale nesmíme zapomenout stavět. Naše vojska jsou napadena! Já jsem temnota! Stavej se radši někam trošku do závody. Spojme své síly! Naše vojska jsou napadena! Město naší bratří je napadeno! Stavnete se rychle. Málo nekromance. Stíny právě dorazily. Za krále ličů. Naše vojska jsou napadena. Dobrý. Tím to drží, ale kde seš ty? Ty lepší. Co byl dneš? Rozmyslel jste si. Pojď sem, radši. Volal jste. Výborně. Má trpělivost je u konce. Zaner z hula. No dobrý, tak to je další vítězná bitva. Hádám, že bitva, ve které nám nezemřou hrdinové, tak je vítězná. Buď pozdrav. Tady to je taky dobrý. Já jsem temnota. Ano. To je zvuk, který jsem chtěl slyšet. Co se po stínu žádá? Stíny právě dorazí. Vojska jsou napadena! Sloužím si. Teď. Máš zíka, volal jste. Má pomsta bude vaší. Už zase se tady smráká na protiútok. Ale tentokrát budou bez šance. Má trpělivost je u konce. Oh.
Souhlas. A, to bylo jednoduše, než jsem čekal. Takže přejdeme do protiútoku rovnou? Volal jste. Dokud máme všechny ty jednotky? Tak a dole musíme budovat další. Stryčte více z Jagura, vojska jsou napadena! No tak, když to říkáte tak hezky. Mám jediné přání, sloužit. Fajn, ten tady tady nelze času tě spěchat. No jo, jste si neměli zahrávat s náma moc. Ten Vyrn je chytrý, on jim razí průběžně. Nevím, jestli to dělá nedopatření nebo záměrně. Stryčte více si bolestá bude vaši. Za krále Ličů. Co to bude tentokrát? Výborně. Brzy budu muset nalovat. Máte pělivost. Sakra. Konce. Spalili málo. Smrtelník. Fajn. Sloužím smrti. Čarování. Co se poštínu žádá? Tak teď už... a my jsme na konci. My už máme, my už jsme nahoře na limitu. Tak dobrý, jestli se můžete, kde je ten nekromancer tady? Pokračujeme, volal jste. Musím už odpočinout vyvolávání těch poster. Má pomsta bude vaší. Naše vojska jsou napadena. Veď mě. Výzkum byl dokončen. Přísahal jsem na... A je zlík. Prostě stále manu. Vaše přání, pane. Zikuraty jsou mentálně trošku lepší nadbytečný. Tady už se nám svičí Vyrm, tak musíme vylepšovat tady naše útoky. A spojenci se rozhodli udeřit. A my to nenecháme. Naše vojska jsou napadena. Za krále Ličů. Já nás zkouši zautočit. Tak točte no. Furt je, to jsem čekal, že oni se drží tak dlouho. Tak to jsem bohužel trošku zmeškal. Mrtvý muž, má pomsta bude vaší. Má trpělivost je u konce. Jděte na to. Spojme své síly. Za krále Ličů. Nastává hodina našeho vítězství. A tak dále. Se může hodit. Potenciálně tady nekromancera profesionála. Tak. No, už se hry, že to likviduje prostě na pohodu. Město našich bratří je napadeno. Oni ale furt ještě neřekli své poslední slovo. Naše vojska jsou napadena. Najzlíci. Smrtnouška zatím nic. No tady se pokusili zautočit na ten zlatý důl, no tak si ho běžte chránit. Se ale taky bude časem nový zlatý důl, jako ne, že ne. Tak co, smrtelníče? Město našich bratří je napadeno! Musíme vylepšovat. Jsem čekal přesně, že něco takového tady uvidíme. Náš zlatý důl je téměř prázdný. Město našich bratří je napadeno! Přísahal jsem nervu. Zautočíme. Volal jste. Jak přikazujete? Chudák, ty ten neví kudy kam. Tak. Tady už je potřeba ovšem.
Naše vojska jsou napadena! Se budou bránit určitě. Co to bude? Hra? To jsem měl také na mysli. Volně tomu cestu. Se ani nebudou bránit, ne? Naše vojska jsou napadena! Aha, tady se někdo brání. Má pomsta bude vaší. Výzkum byl dokončen. Pohoda už. Výzkum byl dokončen. Naše vojska zkoumat, jsou ne? Napadena! Mám jediné přání. Sloužit. To prakticky vyřešeno. Sloužit si. Jaká je vůle stíl? Tak co, smrtelní? Já jsem temnota. Spojme své síly. Oni neměli kam to stavět, to jsou ty milovníci stromů, no. Musí stavět budovy mimo svůj tábor. Nemají šanci. Naše vojska jsou napadena! Co ještě můžeme vysvědčit? Tady ďábla pekelný. Aha, tady máme výzkumy, které jsme ještě neprovedli. Tak to jo. Teď už je taková pohodička tam prostě. Závod to do toho výzvu. Co to bude tenčkrát? Slyším samozřejmě, že byl výzkum dokončen. A zase tady ten lič a zase ten pekelník zaostávají. Bylo vybráno. Veď Zlatý důl se zřítil. What a shame. Můj život zanerzhul. Tam jděte sem. Bude mi potěšením. Trpělivost je u konce. Haleme se, co nám to tady zkoušej. Tam bude to asi nejrychlejší. Buď pozdraven. Má pomsta bude vaší. Máš příkaz. Já jsem temnota. Pocítí můj hněv! A je to. No tak fajn, tak se podíváme na skóre asi, ne? No vida, dokonce jsem měl nejvyšší skóre, to mě těší. A myslím, že jsem hodně toho vybojoval tentokrát. Suroviny nejslabší dle očekávání, hrdinové nejsilnější. Takže v hrdinech to vězí. Tak se na to podíváme jednotky. Měl jsem největší armádu, nezničil jsem nejvíc budov, nepostavil jsem nejvíc budov, ale nejvíc jsem toho pozabíjel, nevyrobil jsem toho nejvíc, to chudák počítač, protože jsme mu to povraždili všechno, že jo. Ano, měl jsem 3 hrdiny a i tak suverénně nejvyšší úrovně to šlo. Hodně jsem pozabíjel hrdinu, našel jsem dost předmětů, žoldáky jsme nebrali a získal jsem nejvíc zkušenosti. A teď ty suroviny. Zlato nejmíň, no tak nejsi se čemu divit. Dřevo nejmíň, to jsme měli celou problém, že jo. A ještě jsem nestihl něco vyzkoumat, jaká škoda. Výdej zlata na údržbu takovýhle. No jo, tak to by bylo. Takže tadyhle to vlastně bylo první video s českým komentářem. Když tak, jestli se vám to líbilo, tak mi to napište do komentářů, abych jich mohl dělat víc. No a lajkujte, komentujte, sdílejte a tady ty všechny věci odebírejte, jakože jo. No a na viděnou zase někdy. Čau.